Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. A jsme tady, vážení posluchači, jsme tady oba dva a to ve 300. díle dnešního, nebo celkové té série pořadů, která má název Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. No a je to další novinka dneska, konečně se mi povedlo Míru trošku ukecat takzvaně, aby zkusil si za sebe dát něco zeleného, tak se nám to tak trochu povedlo. Čili už ho vidíte tak trochu zaklíčovanýho, jako v lese. Mě. Tak v lese. Je to, není to úplně ideální, protože jsme to dělali na poslední chvíli, takže jsou tam takový, je takový občas průhlednej, ale no, tak než to světlo se mění, ale přeci jenom je to takové lepší. Já se budu snažit s tím během pořadu ještě něco udělat. Takže Míro, vítám tě tu při dnešním jubilejním vysílání. Hezký večer. Dobrý Míro. Večer. Jo, takhle. Já myslím, jsi mě neslyšel, nebo slyšíš mě nějak špatně, nebo? Ne, chvilinku to jenom vypadlo, už je to dobrý. Jo, dobře, tak já takhle zkusím přidat. Dobrá. Tak, co k tomu říci? Pořad dnes bude možná trochu volnější, tak ty jsi říkal, že toho zase není tolik, protože dnešní téma je sebevědomí a pokora a láska k sobě. To se myslím hodí k tomu jubilejnímu dílu, protože toho není nikdy dost, to je toho všeho. A proto je třeba prostě to zvýraznit právě s tím dílem 300, je to i zvýraznění i tyto věci. Takže, jak jsem již říkal, můžete během vysílání volat. Já vím, že někdo řekne, že by to chtělo až ke konci. No, je to na vás, samozřejmě je to na vás. Ne, já myslím, že dneska toho opravdu méně a já myslím, že i na tu současnou situaci, po případě k té meditaci, takovýmhle věcem, že se dostaneme, takže kdyby byly dotazy, tak určitě klidně volat, psát. Dobře, zkuste to zase, jak říkám, pokud možno k věci, aby to nebylo úplně otržený a aby prostě ty ostatní na to nereagovali zase nějak pohoršeně, popudlivě a podobně. Je to takový těžký opravdu to vychytat, věřte. Já myslím, že to... u mě zase těch popudlivých lidí se moc neozývá. Takže... No, tak hlavně to neříkej třikrát, nebo tady budou. Ale nejde tak o to, oni mezi sebou, jo? Někdo něco řekne, jiný to pochopí špatně, nebo vůbec, a už je to tady, už je tady ten problém, už je tady ta... taková ta přestřelka, dalo by se říci. Je to zbytečný, skutečně. Věřte mi, že lidé, kteří poslouchají tyto pořady na svobodném vysílači, tak už o tom skutečně něco ví a mají snahu to poslouchat. Proto nehledejte nic špatného v tom, když druhého, který třeba zavolá, špatně pochopíte, nebo si myslíte, že má nějaké špatné názory k této věci. Já si myslím, že ne. Máme tu jedinýho, který to takto má opravdu špatný jaksi úmysly a to víte, o koho jde, já ho klidně řeknu, je to pan Zlínský, který neustále se snaží, i když v poslední době trochu dal pokoj, neustále se snaží vše zlehčovat, zesměšňovat, rozeštvávat a tak dál, všichni ho již znají, takže to je jediný člověk, který ho skutečně do toho vysílání neberu po těch zkušenostech, který tady už předved, takže prostě tam klidně říkejte, že to je cenzura, doví cokoliv jiného, já vím o něm své. Tak, to je tak jenom pro začátek, aby zase nedošlo k nějakému nedorozumění. Míro, já si myslím, že začneme, že tam jsou ty perličky a věřím, že jich je dost, nebo ne? Já ani nevím, no, já pár jsem to nečet. Tak dobře. Ale takže tak já si myslím, když se vrátím k tomu tématu, co jsi mu teďko říkal, že když se nepouští do vysílání nebo važe troll, že to není cenzura, takže
bych já vím, že ne, no, ale někteří prostě řeknou, že když svoboda, někteří tak absolutně. No, absolutní svoboda jako opravdu je jenom pro absolutně svobodné, víte? To není pro každýho. Ta svoboda, skutečná svoboda, není pro každého, věřte mi. Tak, prosím. Tak. Předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová tvrdí, že nynější situaci má Evropská unie pod kontrolou a Evropané poznávají, jak vzácná Evropská unie je. No, vidím. Mně se ale fantasticky líbí, jak přiznal, že Evropané poznají, jak je vzácná Evropská unie, když dojde ke krizi. Jo. Vzácná je, protože se o ní neví. Že jo. Oni ty lidi asi nevědí úplně, co říkají. No. Ale obává se však o soudržnost Evropské unie a znovu kritizuje uzavření hranic jednotlivých států. Na začátku jsme hleděli do propasti, ale rychle jsme spatřili v této krize také pozitiva a soudržnost. No tak jestli to plánovali ty její nadřízený, tuhle tu krizi, tak chápu, že už vidí krizi, takže to vidí pozitiva. Že? Ale vidí mnoho pozbuzujících signálů toho, že Evropané poznávají, jak vzácné naše společenství je, zaznělo od ní. No, co má taky říkat, jo? Ono to je, uvědom si, že ono je velmi těžký se z toho vylhat teďko, takže už používají kolikrát lži na lži, aby už to nějak zamaskovali, nebo já nevím už. To je fakt těžké. Dobře. Von der Leyenová řekla, že uzavírání hranic členskými státy koronavirus nezastavilo, a proto se s tím má skončit. Ona ví, že jste nikdo neposlechne, takže... Ale mně se líbí to fantasticky, že Evropané poznávají, jak vzácné naše společenství je, když všichni vidí, že ta Evropská unie tam nemá, nehraje absolutně žádnou roli, že ji nikdo nevnímá, nikdo s ní nespolupracuje, ona nic pro členský státy nedělá. Teďko údajně jako pošle nějaký peníze, který by poslala stejně, jenom že pošle asi o měsíc dřív. A zase jsem slyšel Babiše někdy, kdy říkal, že musíme nějaký naše poplatky platit zase o měsíc dřív. To zná vůbec nic pro nás nedělají. No, ale je to, aspoň vidíme, jak je vzácná. No. Vidíme, jak je vzácná, ano. A tak, jestli něco zkusím dělat tím obrázkem, takže se nedivte, to se to bude trošku měnit. Dobrý, Míro, povídej dál klidně, v pohodě. Každý izolaci trávíme jinak. 67-letý thajský král Maha Vajiralongkorn, zvaný Ráma X, si zvolil vpravdě luxusní variantu. Bude i se svým 20členným harémem a početnou ekipou služících pobývat v alpském Grand Hotelu Sonnenbichl, který od úřadu dostal k ubytování celé skupiny. Na tom je ještě kouzelný, tam bylo napsáno, že se, on tam má 20členný harem konkubín, ale byla tam poznámka, že se neví, jestli tam má sebou ty čtyři právoplatné manželky. No ne, ty třeba nechal v Thajsku, aby se nakazili, aby mohl pojmout za ženy jiné, nevím. Zajímavý. Tak jo. Grand Hotel Sonnenbilch. Německé hotely většinou zají prázdninou. Prázdnotou? Prázdnotou, ale ten luxusní v tom Garmi Parknu bude zaplněn. Hotel dostal výjimku ze zákazu ubytování hostů, protože je skupina homogenní a nedochází v ní ke kontaktu s jinými osobami. Přesto prý bylo 119 členů královské ekipy vráceno zpět do Thajska, protože vykazovali příznaky onemocnění COVID-19. Tak to by mě zajímalo, kolik jich tam teď je, teda. No několik set ještě. Mě by zajímalo, kolik to stojí denně. Hele, ubytovat ten zajmou celý. No nic, no. To je asi není podstatný asi pro něj, kolik to stojí, že? Jestli jsou peníze na roušky v Thajsku. Tak.
Zajímavý článek se objevil na Novinkách. Teda, ne, že by ten článek byl tak zajímavý, ale zajímavý je tím, že se objevil na Novinkách. Mm-hmm. Se skeptikem, říkám jenom část, jo, se skeptikem obvykle nic nepohne, proto nebude věřit teoriím o nabíjecích místech, to nabíjecích je v uvozovkách, mm-hmm. kde citliví jedinci cítí toky pozitivní energie. Tu budeme potřebovat všichni, až se budeme vzpamatovávat z nynější pohromy. Ano. V Česku jsou podobných míst desítky, některé prý dokážou divy. Velmi silnou energii vyzařuje vnitřek nedostavěného gotického chrámu v Panenském Týci nedaleko Slaného. Nedaleko odtud stojí u klobouk menhir skamenělý pastýř, osamělý kámen, z něhož prý také příští energie. U Slavětína stojí baba, další zakletého mnicha můžeme nalézt u Drahomyšle nedaleko zámku Jimlin. Také menhir v Kresku je považován za zdroj nabíjení. Řada jich byla zničena, přesto se některé dochovaly, jejich přes 20 plus k ním patří i pozoruhodné kounovské řady. Mm-hmm. Něco se stalo s Novinkama. I když prý patří teďko Sorošovi. No, já pořád čekám na tu chvilku, já to tady už říkal několikrát, že opatrně říkám, ono to je opravdu tak na vážkách, jo? Oni už neví, kdy můžou to spustit a kdy ne, ale bude to velmi brzo. Kdy to udělá cvak a bude to lehce na druhé straně, ale pak už to bude mít pořádnej sešup. Pak už se ten průlom v té přehradě objeví a už to roztrhá. Už to roztrhá na cucky. Ano, ty tu jejich to, no, dobře. Ale co mi ještě u tohohle článku překvapilo? Že tam dali diskuzi. Uh-huh. Proč u tohohle článku nedali diskuzi? Zakázali. Tomu nerozumím. Zakázali diskuzi? Nezakázali, nebyla. Nebyla. Jo, nebyla. Ty, co jsou nahoře úplně na Novinkách, jo, tak tam nikdy diskuze není. Až co je aha, pod tím, aha. jako pod tím, já nevím, tam je takový předěl, a pod tím jsou, a tam už tam jsou. No, to, co je nahoře, ne. tam bývá většinou tak 3 až 5, kde není diskuze. Jo, to už takhle udělali. A pak pod tím je zase. Hm, tak dobrý. Potom doktor Ellis Silver, autor mnoha vědeckých publikací, se domnívá, že jsme hosty na své vlastní planetě. Původně jsme se vyvinuli úplně jinde. Podle něj existuje hned 17 faktů, které dokazují, že jsme odjinud. Podle naší fyziologie jsme se původně vyvinuli na planetě s nižší gravitací, ubližuje nám sluneční světlo, které přitom nevadí mnoha jiným pozemským tvorům. Chronické nemoci a pandemie jsou důkazem, že na pozemském prostředí nejsme, že na pozemské prostředí nejsme příliš dobře adaptováni. Typickým příkladem jsou morové epidemie, které v minulosti devastovaly Evropu. Tam, ještě tam to asi je nějaký starší vědecký výzkum, protože tam ještě nezabudovali ani koronavira. Jasně. Zajímavé je, že člověk je jediný živočišný druh, který má velké problémy s porodem svých potomků. Naše vnitřní jsou postaveny, nastaveny na 25-hodinový interval, jenže náš den trvá jen 24 hodin. Co z těchto všech faktů doktor Silver vyvozuje? Podle něj byl lidský rod v minulosti skřížen s jiným druhem, zřejmě z Alfa Centauri nebo jiné blízké hvězdy. Tímto křížením došlo ke vzniku rodu Homo erectus, který byl ovšem na Zemi importován z jiné planety. Možná zde byli lidé vysídleni za trest a naše Země tak sloužila co by vězeňská planeta jako Austrálie pro Evropany. Já samozřejmě vím, že to není nic zvlášť mimořádného, předpokládám pro posluchače a diváky Svobodného vysílače, to, že bychom přišli z jiné hvězdné soustavy, ale zajímavé je to, že už teda to tvrdí i obecně uznávaný, nebo tvrdí, nebo vyvinul hypotézu, vytvořil hypotézu autor mnoha vědeckých publikací, to znává uznávaný vědec. Mm-hmm. Kdo mě poslouchá, tak ví, že to tvrdím stále, dokonce
Já jsem osobně přesvědčen, že žádná z ras, která je v současné době na planetě, zde se nevyvinula. Že všichni jsme tu imigranty v různých imigrantských vlnách. Dokonce různé rasy jsou různé imigrantské vlny. Už jsem o tom mluvil tady určitě, si pamatuju mnohokrát. Například si myslím, že bílá rasa, ta praslovaní, že přišli tenkrát do kontinentu Hyperborea, nebo kontinent, nebo ostrov, a že to bylo z hvězdné soustavy Vegy. Mm-hmm. No, ale je dobrý, že už jako ty věci tomu pozvolna jako dospívají, nebo to objevuje. Teda myslím uznávání věci, protože nechci se dotknout lidí, kteří jsou věci, jenomže tím, jak jsou v té alternativě, tak se jim tak úplně třeba neříká. Ano. Tak. Podle ředitele České televize Dvořáka je Česká televize mimořádně důležitým, spolehlivým a skvěle fungujícím zdrojem informací. Jenže jí prý dochází peníze a budou se muset buď navýšit poplatky nebo zmenšit spektrum činnosti. Tady potom někdo potom v tom článku bylo napsáno. Říci si o 150 korun v době nastupující 100 miliardové ekonomické krize, kdy všichni, kteří mohou dělat zadarmo pro druhé, umí pouze nepoučitelné pravicové prase. Mě by zajímalo, kolik pan Dvořák, já přes to z hlavy nevím, ale mám pocit, že jeho mzda je asi 2 až 3x vyšší než prezidenta. Kolik on ze svého si jako ubere, že jo? Kolik se vzdá, jaké části platu, když máme tu krizi. Ale teďko, já mám pocit, že by bylo dobrý, kdyby si o to řekli hlasitě, protože to už by ty lidi opravdu naštvalo. Ano, přesně tak. Já myslím, že by to, kdyby opravdu, ona to musí schválit vláda, že jo, nebo kdo, nebo zákon, nevím teďko v jaké formě to je, ale ty to samozřejmě neschválí, ale kdyby to schválili, tak to by bylo dobrý. To myslím, že by získalo teda České televizi opravdu velké sympatie. Pak se mi moc líbil článek Kalousek, mám 3 revolvery, jsem připraven na ozbrojený odpor proti vládě. Aha, ale takhle si to řekl. Když vezmu flintu a půjdu na ulici, v diskuzi to někde bylo. Když vezmu flintu a půjdu na ulici, chopíte se vy té svojí a postavíte se vedle mě? Zeptal se Kalouska diskuter a ten odvětil. Mám pouze 3 revolvery. V takové situaci mi bude ctí stát s nimi vedle vás. Doufám, že k tomu nedojde, nicméně jsem připraven. Zakončil. Takže to je vyloženě vyzývání k ozbrojenému odporu. To je jednoznačně trestný čin. Přesně jo? Tak, to je jednoznačně trestný čin. Když mohli tu ženskou, která akord v současné době, že? Jestli to bylo teď, to teď v době teď nouze. Ano, já mám pocit, že včera. Tak je to jednoznačný a měl by dostat ne 8, ale prakticky toto by měl být výjimečný trest v tomto případě. Jo? Protože vyzývání k ozbrojenému odporu je v době nouze výjimečný trest. Za to tak hrozí. Já myslím, že i těch 8 let by byl pro Kalouska trest smrti, kdyby tam nesměl pít alkohol, že jo? No ne, tak jenom říkám, jak to ve skutečnosti je, pokud by se měl brát stejný metr na všechny, ano? Tady a to stačí, by měl. Ano, a to by měl, teda jestli jsme v té demokracii, jak sám Kalousek tvrdí, tak on by měl automaticky teďko jít a nechat se rovnou zavřít, minimálně na 8 let. Vyžadovat to, protože to přesně teď udělal. Ty to špatně chápeš. On by s těmi revolvery tu demokracii šel bránit. Jo, on by šel bránit tu demokracii. Aha. Tak to potom, jo. Tak to už, teď to už jsem sticho. Tu jeho demokracii. Dobře. Potom, to je zase vždycky výňatky, já nepovažuji úplně za nutné říkat zdroj, protože to není tak. Osvobozenecké síly v
však využívají karanténu jako příležitost k zatýkání nejvyšších chazarských mafiánů, zatímco satanisté doufají, že provedou očkování a zavedení mikročipů u většiny populace a uvedou lidi zpět do poslušnosti a podřízenosti, prohlásilo více zdrojů. Mm-hmm. Je to skoro, proto to te cituji, jo? Je to skoro, jako by realita byla rozdvojená. Jedna verze plná strachu a smrti a druhá verze plná očekávání osvobození země. Já jenom tady o tom mluvím, protože jsem tady nedávno mluvil o rozdvojení reality. Takže úplně optimální varianta by byla, kdyby pro určitou část lidí tady byla ta negativní varianta a pro tu druhou část lidí ta pozitivní varianta. A rozdělilo by se to podle toho, k čemu ty lidé inklinují, výšky frekvence, vibrací a podobně. Jenom jsem načtel ten článek, já jsem tomu nevěřil. Opravdu to vyšlo. Vyšlo to na Parlamentních listech. A to tady je pro případ, že by někdo měl snahu to stopit, tento článek, tak tady je to úplně jasný, že tady je jasný důkaz, že to ten Kalousek opravdu patrně řekl. A tady to ještě nebude v té diskuzi k tomu, si myslím, ale to zatím teď hledat nebudu. Dobře, prosím, Míro. Ne, tak jako proč myslíš, že by to neřekl? No, nevím. No, prostě, jak říkám, v době, kdy za to, že někdo, nějaká žena řekla něco, co prý údajně není pravda, to se ještě neví, jestli to je pravda nebo ne, že jo, ale údajně není pravda. Už nevím konkrétně, o co šlo. A hrozí za to 8 let, hledají za to policajti, tak ozbrojený odpor proti současné demokraticky zvolené vládě, ať si o ní můžeme myslet, co chceme, já neříkám, že ji chválím, tak je opravdu asi velký, velký trestný čin, minimálně výjimečný trest za to, si myslím. Tak. To jen tak, co si myslím já. Samozřejmě právníci uvidíme, budou myslet asi něco jiného. Ale jako, co ty, Míro, jako právník na to říkáš? Ne, tak ne, myslím, že to je jednoznačný. Tak dobře. Ale tam je právě zajímavý, že by toho třeba někdo jako opravdu mohl využít proti tomu Kalousku. To ono toho Kalouska nemá rádo dost lidí, že jo? Ale vypadá to, že všechny tadyhle ty, jak bych řekl, privilegované vrstvy, že stojí na straně těch rádoby demokratického bloku. Ano, protože jim to tam patrně nese mnohem víc, než kdyby stáli na straně toho práva, toho opravdového práva. Tam by asi s tím měli problém a asi by z toho zdaleka neměli tolik. Protože na té straně toho demokratického bloku, jak to nazvat, tak tam stojí většinou ty neziskovky, které jsou samozřejmě financované od někaď do ví odkaď a ty je zase následně financují tyto lidi, takže tady evidentně vidět, jak to všechno funguje. Já si myslím, že to je celku jasný. Uvidíme, no. No. Aspoň kdyby někdo to zahájil, to trestní stíhání, no. No, vidíš, tady on by ho parlament nevydal. Tady je evidentně vidět, že prostě na které straně stojí tito lidé, kteří mají možnost to trestní stíhání zahájit. Prostě na které straně stojí, odkud jsou placený, opravdu. Že to je všechno úplně nějaký podivný. Jo, tak jen tak, no, nechci víc. Já jsem optimista. Já jako taky, ale to byl Kalousek zavřený, že jo. Daleko lepší, kdyby už do něčeho nemluvil, ale no nic. Já tady mám takovou už jenom jako zajímavost. V dnešní době v roce 2017 průměrný obousměrný internetový přenos činil 7,2 MB za sekundu. V roce 1858 byl s pomocí modulovaných elektrických signálů přes nový kábel, který byl položen přes Atlantik, poslána byla první zpráva mezi národy, a to zpráva britské královny Viktorie americkému prezidentovi Jamesi Buchananovi. Tyto první zprávy si vyměnili přes nově položený atlantický kábel.
kterém roce jste říkal Miro? V kterém roce? 1858. 1858. Je to možný. Já cituju. No. A ačkoliv byly zprávy krátké, jejich přenos Morzovou abecedou vyžadoval 17 hodin. Vzhledem k tomu, že dálkový přenos elektrických signálů tímto podvodním kabelem ovlivnilo mnoho neznámých, trvalo plné 2 minuty, než se přenesl jediný znak. To je zvláštní. Což je v nejdelším případě do 2 čárky, 2 tečky, že jo? Prostě 4. No. Ale jako o rychlost přeci přenosu elektrické energie, která se blíží rychlosti světla, tak tam nemohlo se jednat. Tam buď to jde, nebo to nejde, ale ne, že by to šlo pomaleji. Já cituju. To je fakt zvláštní. To je fakt zvláštní, to je asi nějaký podivný zdroj. Už i ten letopočet, si říkal 1858? No. To je teda divný. To se mi zdá nějak hodně, hodně brzy. No, nevadí. No. Já to musím nějak prověřit. První, dobře. Tak, je pravda, že třeba Jules Verne psal o položení káblu z Evropy do Ameriky. Dobře. Tak teď bych jako se trošinku věnoval teda té meditaci, která byla v sobotu. Chtěl bych samozřejmě poděkovat všem lidem, které se toho zúčastnili, a odhadem těch počet lidí mohl být kolem 10 000. Tentokrát byla situace pro odhad v něčem jednodušší, a to z toho důvodu, že ty meditace byly na YouTube, kde se dalo podívat, kolik lidí se podělo v sobotu v noci. Jo. A on teda ten YouTube zaznamenává teda nějakým si podivným způsobem teda ten počet jako k otevření nebo zhlédnutí. Ale pravda je, že to teda činilo orientačně nějakých 3,5 až 4 tisíce. Možná 4,5, protože já nevím, jak jim to tam naskakuje. Vzhledem k tomu, že ne vždycky se na to dívala jedna osoba, tak si myslím, že to mohlo být i víc než ty 4 tisíce. A ještě předpokládám, že je velice reálné, že většina lidí si to pustila z toho, že si tu meditaci stáhla někam do nějakého přehrávače nebo něčeho takového a pustila si to. Takže z toho jsem si tak nějak vyvodil, že teda ten počet lidí, kteří tu meditaci dělali, se pohyboval kolem 8 000 a 10 000. Já jsem ti tam, Pavle, poslal něco ještě, nějaký obrázek na Skype, Tak to bude problém, protože to bych v tom případě tě tam musím šoupnout takhle na chvilku na fotku. No to není žádný problém, že nebudu vidět. Najít si aspoň to takhle. Pro mě. To jsi poslal teďko, ano? Ano, ano. Já jsem to měl poslat předtím. A já to tady nic nevidím. Mně nic nepřišlo, Jirku. Aha. Tam je taková šipička, tu jsem zapomněl zmáčknout. Že by? Už to tam máš. Ano, tak koukneme na to. Ano, teď je tam nějaký graf. Ano. Já ho tam takhle. Ale to je špatně. Moment, chvilku mi to bude trvat. Jestli k tomu něco máš, tak povídej. Jo, zatím. Já budu mu chvíli mluvit. Jo, já to zkusím tam to takhle. Já to není tak jednoduchý. Tady já to musím přenést. Dobrý, povídej. Takže k té meditaci. No. Napsalo mi více lidí, že se meditace líbila, že měli jakési zážitky. Já za sebe můžu říct, že mě, jako bych řekl, potěšilo mile, že ty síly ze zhora, které jsem předtím o to žádal, teda mé kamarády ze zhora, že se dostali docela v slušném počtu a velice jako silně nám pomáhali s tím vytvořením prostě té energie. A bylo to docela zajímavé, jako opravdu, až mě to dojelo. Když se jich tam tolik objevilo a pak ten výbuch byl silný poměrně, což všechno je víceméně nepodstatné. Podstatné je jediná věc, a to je účinnost. Bohužel jako ten odstup není dostatečný, takže vlastně jediný parametr, který tyko vidíme,
je nárůst nových, jak se to řekne, onemocnění. A ten je taky, ale samozřejmě důležité sledovat v kontextu s počtem udělaných testů. Jo. A právě, bohužel říkám tím, že je to takhle brzo, tak v neděli nemá cenu úplně uvažovat, že bylo málo testů, ale v pondělí bylo nejvíc testů, co se kdy dělalo. Ano. Ale poměr zjištěných, teda prokázaných onemocnění na celkovém počtu osob v pondělí je 3,46, což je výsledek, který byl naposledy 13. března, to znamená před 17 dny byl takhle dobrý výsledek. Takže doufám, že to charakterizuje ty výsledky, ale více budeme vidět asi až, jestli se tato tendence udrží, tak si myslím, že by to bylo docela markantní ukazatel účinnosti té meditace. Jo. Mm-hmm. Ale dříve prostě, no. Mně se to normálně nedaří tam nacpat. Já nevím, jak je to, já to nemůžu totiž vůbec najít, kam se mi to skopírovalo, já to nechápu. Můžu ti dát teda adresu, když zadáš do Google onemocnění.mzr.cz, to ono už se ti to objeví. Aktuálně, ano, to bude lepší, ano. To bude lepší. Tak to není toto? Onemocnění aktuálně ještě dál, jak jsi říkal? onemocnění.mzr.cz /COVID-19. Ach jo. Ale pak není to na titulní stránce, musí se si je dál, jo. No právě, a tady mi to vylízá mnoho. Ježíš, to je práce, no. Tohle, to jsou takový komplikace zbytečný. Já to hledám všude možně a... No, nenajdu to. No, to je šílený tady toho mraky, nejde to na aktuální stránce. Já to tadyhle mám, ale ono mi to nejde prostě. Já to nemůžu najít, já nevím, jak je to možné. A nejsem schopný to tam dát nějak jinak. Je to vůbec tohleto možné? Tak já to tam vložím teda aspoň tu adresu. Tak mi vlož adresu, prosím tě, skopíruj a vlož mi adresu a to, no. už potom půjde. Ano, to je tady. Jo, ano, tak to už tam mám. Teď je to někde dál, jo? No. Jo. Musíš je dolů, je pořád tady to dolů. Tady to máme. Tak předpokládám, že je to tohle. Počkej, ale ještě jedna věc, co musím udělat, je tady to zrušit. Tak předpokládám, že to je tento graf, nebo ne? Ano. Tak. A z toho je docela bych řekl, samozřejmě mluvit o náhodě, já, který tvrdí, že náhody neexistují, by vypadalo divný, ale ten zlom je prostě markantní, protože podobná situace byla naposled někdy 13. března, od té doby to všechno bylo skoro dvojnásobek, že jo? Takže je to docela zajímavý ten ukazatel, no. Mm-hmm. A když jedeš ještě níž, ano, to můžu. Graf. Tak tam je potom další ukazatel. Je další graf, ano. Ano, tento jsi mi asi poslal spíš, ne? Nebo nebyl to tento, nevím. No. Denní přehled počtu osob s pozitivním hlášení. Ano, denní počet. No. A no. Potom tam je ještě jeden graf. Kej tmavej, tento. Já nevím, který ne. Myslíš. Ještě dál? Ne, ten, co je pod tím, no. Ještě dál? Tento? Ano, o jednu níž, no. Tento, jo? No. Ne, níž. Ještě níž zase? Ještě? Tak tento? Ne, tak to už asi přejel. Jenom o jednu níž. Ten původní, co jsi tam měl. Ten původní. Jasně, to byl tento. No a o jednu níž. A o jednu níž je tento. Tak ještě. To je zase tohle a to je tento. Je to celkový...
Jmenuje se to celkový kumulativní počet osob s laboratorně prokázaným onemocněním. No, vidíš. Že tam je to taky vidět, jak je to... Kumulativní. Jak... To tady není snad. Celk zobrazení kombinace, každý sloupec vyjadřuje poměr. Ne, to tady není prostě celkový počet osob s laboratorně prokázaným onemocněním. To je tohle, jsem na těch stránkách. To je tohle? Ne, já nevím, musíš vidět kousek vejš. Ne, to je ono, celkový kumulativní počet osob s laboratorně prokázaným onemocněním. To je ono. No? No, tak to je ono toto. To máš ale jiný graf než já. Tak to teda fakt nevím, na stejné stránce. A co máš pod tím teda? Ne, pod tím grafem. Tohle. Ne, tak to máš, to koukáš jenom. A ještě tohle. Ale ten název je stejný, celkový počet, celkový kumulativní počet osob z laboratorně prokázaným onemocněním COVID-19 dle KHS. Já nevím, co je KHS, to je jedno. No, asi toho necháme, ale... To je zajímavý, co? Já tak... nevím, je to přesně pod tím grafem, co jsem říkal, jak to našel. To bohužel. No. Ten první graf je tuhle ten. Pardon. Ten, jak se našel, to je tento. Celkový počet osob s prokázanou diagnozou v jednotlivých krajích. To není on. No, ale ten si říkal, že to je on. Já jsem si myslel, že ne, to on taky není. Tam... To je sranda teda. Ne, tak, proč tady můžeš jít nahoru? Tady je úplně na jakých jsem stránkách, jo? Tak co jsi mi tady poslal, tak to jsou ty stránky, na kterých jsem. No, tak jeď dolů. Teď jedu dolů. No, tak jeď, to přece není možný. Tohle, první, pak je tohle. Ne, no, teď tam... Pak je tohle. Ještě. Teď to tam už měl. Pak je tohle, no to byl ale tam ten. To byl ten, jak jsi říkal pak, že to není on. Pak tenhle. Pak je tenhle. Ne, jeď dolů. A ty jedu. Ty už to tam měl? Ještě tenhle, pak tenhle. No a pak, už, pak je tenhle, ten kumulativní počet. No, necháme toho, to je jedno. Já jedu prostě. Kdo bude tohle. Chtít, tak si to najde. No. A pak je ještě tohle dole, když jedu dál. Takhle hospitalizací. Ne, Pavle, počet distribuce. Nemá to cenu. Je to zvláštní, že to je úplně něco jiného. Teď mi to někdo volá, určitě bude říkat, že to je do ví kde. Ne, tam jako nemůžu brát nikoho. Takže nedá se nic dělat, navíc je to na špatný telefon. Dobrý, jedeme dál, hele Míro, jedeme dál, budeme pokračovat dál, protože tohle no. Nemá cenu. Takže, jasně, nemá to cenu, no. Tak ten graf, podstatný tam bylo, že teda ten poměr těch nově zjištěných k těm testovaným výrazně klesnou, že jo, za pondělí. Tak doufáme, že ten trend bude pokračovat, aby to skutečně signalovalo účinnost teda té meditace. Jinak bych rád poprosil, kdyby posluchači a diváci to stále ještě šířili, protože určitě není všemu konec, takže určitě by bylo vhodné, kdo bude chtít si to udělat klidně každý večer v 10 a potom určitě teda v tu sobotu zase bychom se měli soustředit a udělat znova v co největším počtu tu meditaci. Mm-hmm. Protože já si myslím, že jako ta účinnost diváci si a posluchači si předpokládám pamatují, jak jsme dělali meditaci na déšť, že jo? Kdy potom byl 2 dny zahradnický déšť, takže nepochybně nějaká účinnost to je, ale považuji to za důležité, protože by to opravdu teda té situaci tady mohlo pomoct. Mm-hmm. Tak, takže bychom dali písničku. Tak, dáme písničku. To, co ti říká sám archanděl Gabriel. Jinak, tam... kdyby měl někdo dotazy, ještě chtěl se nějak té současné situaci, se k tomu ještě můžeme teda dostat. Mm-hmm. Takže dávám tam tu písničku a samozřejmě, jako vždy, tam bude obrázek 3D. Takže vy, když se koukáte na televize a je vás asi dost, tak se na to mrkněte a schválně, co tam na tomto obrázku je. Je to trochu těžší dnes, tak to zkuste.
To, co se má stát, tím má se stát. Není tedy důvod, proč se bát. Není tedy důvod, proč jít ve stresu. Když se všeho bojíš, když máš strach, padne na tvá přání snadno prach. Ty pak jenom říkáš, já to tak těžce nesu. A tak zpívej si, zpívej, život měj za strach. Dívej se, dívej, vždyť je čemu se smát. To ti říká sám archanděl Gabriel, že pro tebe si zatím ještě nepřijel. V nebi mají o tobě nějaké pochyby, prý zapomínáš na sliby. Píseň o životě, který je pes, slýcháváme často ještě dnes. Pod kůži se vryla nám ta slova. Jak to básník myslel, ví snad jen ten pes, který pod kůži nám takhle hloupě vles. My snad ale můžem začít znova. Tak zpívej si, zpívej, život měj za strach. A dívej se, dívej, vždyť je čemu se smát. To ti říká sám archanděl Gabriel, že pro tebe si zatím ještě nepřijel. V nebi mají o tobě nějaké pochyby, prý zapomínáš na sliby. A co v životě čekáš, že má se stát, z toho už je ti osud kabát, který tě pak bude svírat pevně. Když malý se ti potom bude zdát, zapomeň na špatný předpoklad a on se ti začne ztrácet ve tmě. A tak zpívej si, zpívej, život měj za strach. Dívej se, dívej, vždyť je čemu se smát. To ti říká sám archanděl Gabriel, že pro tebe si zatím ještě nepřijel. A v nebi mají o tobě nějaké pochyby, prý zapomínáš na sliby. A tak zpívej si, zpívej, život měj zas rád. Pavle? Ano, už jsme ve vysílání. Ano. Takže Míro, písnička rozněla. Já nevím, jestli mě slyšíš. Slyšíme se dobře? Ano, ano, ano. Jsi mě co chtěl? Ne, jenom, že tam, když se na sebe dívám, já tam mám někdy ty oči jak reptík, ale... No, je to tím, že máš patrně tmavý oči. A, no nebo to nemám, já mám modrý oči. Modrý oči, přesně tak. A jestliže prostě tam je to, tak ono to vyklíčuje a s tím pádem jsou tam jako dírky. Já jsem na to koukal taky, přesně, ano. Bohužel, je to tak. No, pán je, to tak. Strašidlo potom. Je to tak, no, ale stane se, no. Reptiloidní strašidlo. Ano, přesně tak. Občas se to stává právě, že nemáš za sebou úplně to nejlepší, tu zelenou barvu, mě to připadá takový do modra, jako i když je to možná zelená, ale tady tak připadá. A ono to potom vyklíčovává i ty oči. No, tak nic. V pořádku. Dobrý, povídej. Lidi to pochopí. Ano. Tak, tak já nevím, jestli se vám ještě vyjadřovat k té současné situaci, protože tam je to opravdu jako ta současná situace zajímavá v tom, jak
na těch samozřejmě alternativních webech, že jo, protože na tom mainstreamu se mluví o koronaviru a nemluví se o jako toho, co je příčinou a co by mělo být následkem. Ano. Ale tam je zvláštní, jak je ta alternativní scéna rozdělená na dvě části. Jedna, která omluví o tom, ano, vidíte to, já jsem vám to říkal, zavádí se NVO. A ta druhá strana mluví o tom, to je skvělé, jak už vlastně teda ty různě kabalisti a globální elity, jak končí, jak jsou zatykáni. Je to zajímavé sledovat, jak se to úplně, jako, jak se i ta, myslím teď tu alternativní scénu, mm-hmm. protože mainstream o NVO samozřejmě ani o transformaci nehovoří, ale jak se to rozdělilo a jak to jde, jako jedna je temná, jedna je pozitivní, že jo. Ono vůbec je, teďko teda trochu odbočím od toho, ale třeba v tom, teďko se chystá zase nějaká celosvětová meditace a měla by být, myslím, také v sobotu někdy na 10.45 nebo něco podobného. Jo? Ano, někdo mi toto psal, já jsem bych to měl ano. asi taky zmínit. Ano, a jestli to víš, řekni to ty, ušetříš mi ten práci. Nevím to z hlavy, nevím. Jo. Ale já jsem jenom chtěl zmínit jednu věc takovou. Jo. Já v té vizi 2020, kde zase znova opět děkuji všem lidem, kteří mi vyslovili poděkování za tu meditaci, za tu vizi a psali, že se jim líbila, že konečně někdo nahlas řekl to, co oni jako cítili. Ale já jsem to koncipoval tak, abychom se zaměřili na lásku a harmonii. Jo? Mm-hmm. A teďko, já jsem možná, že abych nechci křivdit, ale prostě, co mně se třeba nelíbí, když je to formulováno, že bychom měli meditovat na ukončení utrpení. Mm-hmm. Jo. Proč tam musí být to slovo utrpení? To prostě, když někdo bude meditovat na ukončení utrpení, tak, přiznáš, tak se koncentruje, tak se hlavně koncentruje na utrpení. Mm. Jo. To znamená, já tím v žádném případě nechci naznačit, že by lidi na to neměli meditovat, ale jenom chci doporučit, aby nemeditovali na ukončení utrpení, ale aby si vizualizovali ten krásný harmonický stav a lásku a ne na ukončování utrpení. Mm-hmm. Jo, je to známá věc, já jsem to nevymyslel, vždycky se o tom mluvilo, jak ty věci mají být formulovány jednoznačně pozitivně, že jo. Když se řekne představ si růžového jaguára, nebo nepředstav si růžového jaguára. Co první každému vymykne, když se mu řekne nepředstavuj si růžového jaguára, tak první mu tam vlítne růžový jaguár. Ano, jako, přesně tak. Myslím teda zvíře, teda, ale může být i auto, že jo. Ano. Takže jenom bych chtěl doporučovat lidem, v žádném případě nejsem pro to, aby se dělala celosvětová meditace. Naopak jsem pro tyhle ty akce, ale je potřeba se vizualizovat věci pozitivně. Nebo nesoustředit se na utrpení, ale na to, že na ten krásný, harmonický a láskyplný stav téhle planety. Tak to jsem k tomu ještě chtěl jako dodat, když je to trochu odbočení. Ano, já tady se ještě vrátím, hele, já tam dám ten graf, kterou mi poslala nějaká Dáša, já nevím, jestli ji znáš. Ano, trošku. Tak, pozdravuju, že to je asi on tu ten, asi když ho pozdravuju, tak to je on, takže abyste to tady viděli, tak ho zkus ještě dodatečně dokumentovat, abychom toho drobet uvedli na pravou míru. Ne, tak já jsem ho komentoval víceméně, že tam je prostě vidět, že počet zjištěních onemocnění nebo nakažení, že ono to není onemocnění, protože mnoho lidí, u kterých je zjištěn ten koronavirus, tak nejsou marodé vůbec. Vůbec neprodělají, ani nemají žádné příznaky. Ano, tak vůči počtu testovaných
je výrazně nižší než v předchozích dnech a je obdobný, jak až teprve někde kolem toho 13. března. Ano. Ale říkám, teď je potřeba vidět, jak se to bude vyvíjet i dál, abychom mohli jednoznačně říct. Protože pokud bys to vyvíjelo tímto stylem, tak si myslím, že by to mělo být dokladem o tom, že ta meditace byla účinná. Zejména pokud by se to ještě zlepšovalo. Mm-hmm. Tak a teď ještě tady dám to, co pozvánku na tu meditaci, který jsi teď před chvíličkou mluvil. Takže 4. 5. dubna to tady je. Ano. A je to pro vzestup, jo? Časové linie pro vzestup. Ano, takže ano. To je, myslím, v pořádku tohle, ne? Tak to. No, jasně, ale zase tam konec koronaviru, no. To je pro vzestup, no. Tak aby se vědělo vůbec, ne, o co jde. Jasně, samozřejmě. Ale říkám, já jsem samozřejmě souhlasím s tím, ale bylo by dobré se koncentrovat ne na ukončení utrpení, jak to tam někde bylo formulováno, ale na ten už pozitivní stav, jaký je. Nebo vizualizovat si to, co, jako že už to je ten pozitivní stav. Tak se to vždycky doporučuje, to jsem zdaleka nevymyslel. Jasně. No dobře, já to tam takto nechám běžet na pozadí samozřejmě a ty můžeš povídat klidně dál, já tam nechám běžet tu pozvánku. Ano? Ano. Tak. Takže k tomu současnému stavu právě jsou dvě diametrálně odlišné prognózy, které jedna mluví o tom, jak už je všechno špatně, že jo? Jak už je to vlastně někde netvrdí. Čet jsem někde, že to není o tom, že nám chtějí zavést NVO, ale že už nám ho zavedli. Mm-hmm. Jo? Jedna varianta, když to ta druhá naopak tvrdí, že už jsme překonali tu kritickou hranici a když už to nemůže jako špatně dopadnout, že už to bude všechno jenom pozitivní. Takže to jsou takové dvě docela diametrálně odlišné varianty. Já se nechci říct, obávám, ale že ani jedna nebude, až to, že to v té kontrastní podobě nebude, ale doufám, že teda pevně věřím a doufám, že naopak bude ta nastolena ta varianta pozitivní a zase znova se vracím k tomu, záleží na nás všech, to znamená, všichni můžeme přispět vlastním vyladěním, vlastní vizualizací si té vize harmonie a lásky, můžeme k tomu přispět, aby se realizovala ta pozitivní. Jinak v souvislosti s tou meditací, co byla teďko ta na ten odstranění těch hmotných, ale on to byl i nehmotných parazitů. Třeba mi někdo psal, že ten po tom výbuchu, že se cítil výrazně lépe, protože to bylo zaměřeno i na konkrétní hodince, i potom na tu celou společnost. Ale myslím, že už jsem o tom tady také poměrně často mluvil, když jsem mluvil o tom, že ty světlé síly, ty již, které existují v nehmotné podobě, ale možná i teda v hmotné, nějaký ty mimozemšťani, kdy jsem dostával stále informace, ano, my vám pomůžeme, ale vy musíte začít něco dělat. Tak si myslím, že jako klasická ukázka byla třeba teďko ta meditace, protože jestli se účastnilo do 8-10 tisíc lidí a dávalo do toho svoji energii, tak oni řekli, ano, vidíme, že něco děláte a my vám pomůžeme a my vám přidáme energii, ale za vás nic dělat nebude. Jo, jenom to stále znova opakuju, že dělat musíme my. Tak to je asi, jestli tam máš nějaký dotaz nebo na tohle téma něco k té současné situaci. Zatím ne, Míro, zatím ne. Zatím tady teďko se starám jenom tady o to, abych tam pustil tu pozvánku, protože patrně to může být zajímavý. Teď je tady právě, aby to bylo všude ve světě stejně, tady je bordel s tím časem, že? Takže tady vidíte, no to je trochu špatně vidět, ale tady vidíte, kdy vlastně to je tady u nás. Tak, a tady píše posluchač ještě. Já mám pocit, že by to mělo být 10.45, ne? To znamená 9.45, ne, to ne, 9.45 v Chicagu, 8.45
V Denver, tady to je v Americe všechno, bez, to je v Londýně ráno. Tak to pak je to u nás 3.45 ráno, BST, to znamená, to je ten čas, a minus 2 hodiny nebo plus 2 hodiny, teď nevím. Asi minus 2 hodiny, takže asi 1.45 dokonce. 4.45 Paříži. Takže to je 4.45 Paříž, Praha má stejně, též Praha, ano, tady to je. 4 hodiny 45 a teď nevím, jestli tak já jsem se dostal nebo informací až toho pátýho, 10.45, takže... No, tak vidíš, takže tak to je... To byl asi chyba. V tom, 10.45 ráno v Taipei a Peking. Tady ten obsah. Jo. No. No tak u nás. Tak a teďko ještě který den, jestli 4. nebo 5. No. To je hrozná makačka na bednu toto. No ne, tak jestli to bude 4. v 10 v Americe, tak... Takže to, je to u nás, je to ráno 4. že? Tak je to ráno, ano, přesně tak. No. Dobrý, tak jo. Ne 4. Takže... Ježišmarja, hele, zase když 10.45 je to v Taipei v Pekingu. 10.45 ráno. Okay, 4. dubna je to já už jsem z toho taky jelen. Hlejte. Odpoledne jedete 4. dubna 10.45 je to 4. No to teda fakt nechápu. Tam je později ten čas. No ono to je asi pěkně zmatený i tady. Nic, koukněte se na to, vy, kteří máte zájem, tady se na to mrkněte. Pokud to rozluštíte nějak, tak jo, pokud ne, no tak, tak nevím, tak to bude asi o den později. A pokud ne, tak taky jo. Tak taky jo. Dobře. Dnes tady píše posluchač, tady ještě k tomu, to je zajímavý, že dnešní nárůst, ale teď nevím čeho, já bych to tady musel se takhle překlepnout a to nevím, co to s tím udělá, tady s tím obrázkem. No, teď mi tady naskočí zase úplně něco jiného, počítám. Tak. Dnešní nárůst jeden kus, prosím. Pouze. Čeho? No, čeho? Dnešní nárůst, jeden kus. Jestli to je korona, jestli jako na úmrtnost nebo nakažení, jestli tady u nás, to je úplně super informace. Jo, v nadpisu je dnešní nárůst jeden kus a odkaz, píše Jaromír. A ten odkaz, když dám, tak mi to ukazuje tady úplně nějaký, já nevím co. To bych se s tím musel propleskávat. Uvědomte si, vážení, že já tady jedu živej pořad a že to tam nemůžu hledat všechno jako bláze. To musíte dát na konkrétní, když tak, a i to je problém. Jo, takže nárůst jeden kus informace. Já myslím, že tady bude rozepsaný, ono není. Chci mluvit s Mírou. Kdy to půjde přes Skype, se ptá tady posluchač Tomáš. Je možný, že pan Bush je vrchní loutka temných iluminátů na zemi? Jaký by si zasloužil trest za inscenaci pádu dvojčat? Pan Bush, ano. Pan Obama to věděl, že jo, se ptá. Co je s Jardou Chvátelem? A to asi ty těžko můžeš vědět, že? Děkuji. I Astro. A on nevysílal Jarda včera? Vysílal, v pohodě. Tak dobře. Co by s ním mělo být? Nevím. To jsou takové otázky zase. Uvědomte si, když mi tady píšete, a píšete do vysílání, takže já nemůžu si to nejdřív přečíst a pak rozhodnout, jestli to. Já to tady buď na to kápnu a přečtu to všechno. To, co jste tady napsali, no tak to vůbec nedává smysl, to je úplně všechno špatně, že jo. Takhle to opravdu nejde dělat, to si nikdo neuvědomuje, že já musím dělat tisíc jiných věcí v tomto pořadu ještě, v tom živém. Dobrý, jdeme. Já k tomu mám jenom drobnou poznámku, že se teda Jarda dostal do dobrý společnost, Bush a Obama. To ne, to určitě ne. Já vím, no to tak vypadá možná. Ne, rád bych pozval na celosvětovou meditaci, zase, a odkaz nějaký. Já nevím, co se mi to tam ukáže, jestli to je to, co tam bylo, nebo něco jiného. Prostě takhle to nejde, vážení. Já vím, že mi chcete pomoct, ale musíte si uvědomit, že to musíte posílat hotový, jasný, abych to tam mohl roznou fláknout. Já nemám možnost si to tady nějak před zkontrolovat a co tam vlastně bude a jestli tam vůbec něco bude. Tak, dost.
Dobrý, jedeme dál, Míro. Myslím, ano, že můžeš pokračovat. Já tady zatím pustím ano. ještě dál tu pozvánku a já ty pokračuji. Takže já se budu věnovat tomu hlavnímu tématu, což je sebevědomí a pokora a láska k sobě. Ono to zdánlivě vypadá, že to úplně nesouvisí s tou současnou situací, ale já jsem pevně přesvědčen o tom, že to souvisí velmi, protože to, o čem mluvím stále, abychom si vizualizovali pozitivní vizi budoucnosti, to znamená lásku a harmonii, tak to předpokládá celkem logicky jednu věc, abychom to mohli dělat dostatečně kvalifikovaně nebo kvalitně, je vhodné pro to, abychom my sami v sobě měli tu harmonii, třeba yin a yang, harmonii sebevědomí a pokory a tu lásku k sobě. Protože to je předpoklad pro to, abychom to mohli realizovat. Podle mých zkušeností, které teda samozřejmě jsou jako vždy do určité míry deformované tím, že mě většinou, jak už jsem o tom mluvil taky opět mnohokrát, že lidé, kteří mě píšou, tak mě nepíšou až teda na jednu výjimku, kterou jsem tady možná už citoval, jak mi napsala, jsem šťastná, veselá důchodkyně, tak většinou mi nepíšou lidé, kteří by byli v dobrém fyzickém a psychickém stavu. Ale i přesto, i když se bavím s mnoha různými lidmi, nebo jsem schopen si načíst jejich energie nebo jejich psychický stav, tak láska k sobě a ta sebevědomí a pokora jsou věci, které mnoha lidem, ale opravdu mnoha lidem chybí. A pokud to říkáme jakoby rozděleně, tak samozřejmě ta láska k sobě výrazně souvisí s tím sebevědomím a pokorou. Protože kdo nemá lásku k sobě, tak většinou, nebo takřka vždy, není dostatečně sebevědomý. A samozřejmě, kdo není sebevědomý, nemá i lásku k sobě. Mm-hmm. Takže a to právě v dnešní době je potřeba, protože mluvil jsem tady minule o té vizi 2020, předpokládám, že mnoho posluchačů či diváků už ji slyšelo, kde je tam založeno ta vize na té lásce a na té harmonii. Ale my musíme tu lásku, tu otevřenou srdeční čakru a tu lásku musíme mít k sobě, aby jsme si mohli kvalitně teda vizualizovat tu budoucnost a tu pozitivní budoucnost. A právě vím, že je to docela často problém. Mnoho lidí nemají dostatek sebevědomí. Tím myslím zdravého sebevědomí, je tohle dobře chápáno. A nemají dostatek lásky k sobě. Já jsem kdysi dělal tu meditaci na tu srdeční čakru bez důrazu na tu lásku k sobě. A pak po určitých zkušenostech jsem tam zařadil to, abychom získávali tu lásku k sobě, aby ta meditace na to byla zaměřená, protože to považuji za vyloženě důležité. A vím, kolik lidí mi nějakým způsobem sdělilo, oni to většinou byli ženy, ale to nebylo, protože by na tom ženy byly hůře, ale protože ženy bývají trochu otevřenější. Muži třeba tak často nepřijdou a neřeknou, já k sobě nejsem schopen cítit lásku, nebo já nemám sebevědomí, to už spíš teda, že jo. Takže vím, u kolika lidí je to problém, že jim chybí to sebevědomí a ta láska k sobě. Ale samozřejmě na druhé straně jsou i lidé, kteří nechybí to sebevědomí, ale není to vždy to zdravé sebevědomí. Dneska se tomu říká úplně jinak, moderně. Mhm. Takže vím, že toto je docela důležitá věc. Ten vztah sebevědomí a pokory je pojímán většinou nepřesně
jako vztah nepřímé úměrnosti. To plyne už ze samotného faktu, že oba pojmy, jak sebevědomí, tak i pokora, jsou často používány s pejorativním zabarvením. Dle mého názoru sebevědomí a pokora nejsou ve stavu nepřímé úměrnosti, ale naopak. Se vzrůstající pokorou může vzrůstat i sebevědomí a se vzrůstajícím sebevědomím může vzrůstat i pokora. Problém, který tady vznikl, je ten, že se v mnoha případech pokora zaměňovala s podaností a sebevědomí s pýchou či narcismem, což je ovšem velmi, velmi zavádějící. Pokora je opět, jak to říkám často, stav duše a ne pokora před něčím nebo před někým. Zajímavé, že opíše, o které se dá říct, že je opakem pokory, ale je to nepřesné, je to opakem té podanosti. Nikdo nepřemýšlí tak, že by nebyla stavem duše. Jo, o tom, že, že je pýcha, je stav duše, to je všem jako srozumitelné, je to jasné. Ale když se používá slovo pokora, tak se to spíš vnímá jako pokora před někým nebo před něčím. Ono samozřejmě, ta pokora do určité míry je pokorou před něčím, ale něčím, co nás všechny výrazně přesahuje. Když se už se dostanu teda později. Nikoho nenapadne, že pýcha by byl vztah k někomu. Možná snad s výjimkou vztahu k sobě nebo k něčemu. Rovněž tak i sebevědomí je stav duše. Sebevědomí je možno definovat jako vědomí sebe. Je to vědomí toho, kdo já skutečně jsem. Opakem nevíry, opakem je to sebevědomí možnost definovat jako víru ve vlastní síly. Opakem je nevíra ve vlastní síly. Takže nesebevědomý člověk je tak nevěřící. Nevěří ve vlastní síly. Ale je podstatné si uvědomit, co to je to sebevědomí. Sebevědomí je vědomí sebe. Vědomí toho, kdo skutečně jsem. Kdo jsem to já, že jsem duše. Nesmrtelná duše, která si přišla zahrát roli. A ví, jakou roli hraje a proč jí hraje. To je potřeba, a je si vědoma svých možností, svých sil, svých schopností. A umí je použít. Ale zase, není to nějaké nabubřelé sebevědomí, kdy myslíme něco, co všechno neumíme a neumíme. Jo? Takže je to víra nebo přesně vědění o tom, kdo jsem a o síle vlastního vědomí. Mm-hmm. A to je důležité si uvědomit. Jo? Protože, jak já častokrát říkám, mnoho pojmů tady je deformováno. A teď zase opakuju se, obávám se, že v mnoha případech se jedná o dlouhodobou cílenou manipulaci s tím. Jo? Takže, protože má zájem systém na to, aby lidé byli sebevědomí, aby si byli věděli, kdo jsou. No nemá, protože sebevědomí lidé se špatněji ovládají. Proto z toho sebevědomí a lásky k sobě udělali narcismus nebo pýchu. Jo. Takže ono i v tom, jako dokonce si myslím, že v daném případě já často obhajuji některé aspekty toho socialismu, ale myslím si, že co se týče sebevědomí, to nebyl šťastný systém, který by podporoval sebevědomí člověka. To opravdu nebyl. Tam to byl prostě ten kolektivismus. Důležitý je kolektiv. Jedinec v podstatě nemá význam. Že jo?
Takže to sebevědomí bylo potlačováno, což dneska už v této míře tak zdaleka není. Že? Ale pořád to není uvědomění si, co to je sebevědomí. Že to je vědomí sebe. To je to nejdůležitější, to uvědomit. Naopak pokora, to znamená, sebevědomí je vědomí si sebe, vlastního sebe, kdo jsem. A pokora je vědomí toho, co všechno mě přesahuje. To, že jsem součástí daleko většího celku, který mě nekonečně přesahuje. A tato víra samozřejmě posiluje i mé sebevědomí, víru v sebe. Ale pokora není pokora před nějakou bytostí. Pokora je před uvědomění si, co všechno mě přesahuje. Pokora je uvědomění si, co to je teoverzum. Tu nekonečné množství bytostí, nekonečné množství potenciálních možností. A předtím mám pokoru. No. Někdo to může vnímat jako pokoru před Bohem. Jo. Což bych neviděl jako tak negativně, pokud si nepředstavujeme starozákonního Boha jako nějakého toho staříka, který nás trestá za to, že nás stvořil nedokonalý a pak nám dává pokyny nebo příkazy nebo zakázání nebo přikázání, které nejsme schopni vzhledem k tomu, jak jsme nedokonalí, dodržet. Jo? Ale pokora je před tím neuvěřitelným, nekonečným vědomím. Takže to je potřeba si uvědomit. Co to je pokora a sebevědomí? Proto věřím ve vlastní síly, protože jsou takto stvořeny tou světovou myslí, tím ohromným vědomím. Protože moje mysl je součástí světové mysli. Jako taková se podílí na procesu nekonečného stváření tohoto světa. Posílením pokory, víry v to, že jsem součástí Boha, posiluji i své sebevědomí. Protože věřím, že konám v souladu s Bohem, posiluji Boha v sobě. Je nesprávné zaměňovat pokoru s oddaností nebo podaností. A to dokonce ani ve vztahu k Bohu. Protože to je právě někdy součástí těch náboženských dogmat. Ta oddanost a podanost toho Bohu. Ale Bůh, můžeme říkat teoverzum, nebo Bůh, to nekonečně ohromné vědomí, přece nic nepotřebuje ani nevyžaduje žádné podané či oddané, protože Bůh nepotřebuje vůbec nic. Jak jsem o tom mnohokrát mluvil, můžeme to vnímat tak, že co chce Bůh? No chce si hrát, že jo? Chce, aby se něco dělo. Řeknu to hodně zjednodušeně. Ale nepotřebuje, aby nějaký zelenka se mu klaněl. Proč by, k čemu by mu to Bohovi bylo? Kdyby to byl skutečný Bůh, že jo? Ano, přesně tak. Jak Bůh, který má, který není ničím omezen. Má nekonečné vědomí, nekonečné poznání, a nekonečné možnosti ten stvořený svět ovlivňovat. Proč by potřeboval, aby zelenka něco dělal? Nebo aby se mu zelenka klanil? To je prostě nesmysl. Takže rozhodně, dle mého názoru, nelze za pokoru považovat strach z potenciální utrpení, trestu jako následku svých nesprávných skutků, ať už je to následek v rukou boží či světské spravedlnosti. Já se s tím občas potýkám v souvislosti s těmi přisedlíky, kdy oni vlastně se bojí odejít nahoru, protože mají z nějakého důvodu pocit, že si to nebe nezaslouží. Že nevěří, že půjdou někam, tak se obávají, kam se tak mohou dostat. Protože v nich neustále bylo vytvářeno to, že porušovali nějaké boží zákony nebo boží přikázání
a že za to si zaslouží trest. Takže sebevědomí je vědomí sebe, tedy vědomí toho, kdo jsem, jaké jsou moje síly a vědomí toho, čeho jsem opravdu schopen. Sebevědomí ovšem není slepá víra ve schopnosti, které nemám. Je pravda, že je to někdy obtížné. Je spousta lidí, které mají schopnosti, ale buď to o nich ani neví dokonce, nebo nevěří v tyto své schopnosti. A pak je zase spousta lidí, které schopnosti nemají, ale mají víru, že je mají. Není úplně jednoduché to u sebe rozpoznat a není úplně jednoduché najít tu míru, kde je ta hranice toho zdravého sebevědomí, kdy si opravdu věřím, že něco umím, a toho, kdy se přeceňuju, nebo jsem pyšný na něco, co umím. Že? Tam prostě ta hranice je někdy tenká. A někdy to není úplně jednoduché to vyladit. A je to zase do určité míry, když to takhle ukážu, tak je to takové to vyvažování. Jo? Nahoru, dolů. Toho, kdy tu převládá to, že jako ta víra v to, já to dokážu, já jsem dobrý, a potom zase, a to zase to funguje docela často, jako po té určité sinusoidě, kdy naopak se dostáváme do stavu silných pochybností o sobě. Většinou ty pochybnosti o sobě nemají ty, u nich to sebevědomí, není to zdravé sebevědomí, protože vždycky je vhodné do určité míry mít určitou míru skepse a pochybností o tom, zda skutečně to, co si myslíme, že dokážeme a že umíme, že je v naší schopnosti, že tomu tak opravdu je. Sebevědomí a pokora jsou vědomí si sebe jako části celku, přičemž sebevědomí klade důraz na to, že jsem část, a pokora na to, že jsem část celku. Sebevědomí není o tom, co umím a čeho jsem schopen, ale je to o vztahu k tomu, co umím a jsem schopen. Jsou lidé, kteří to umí daleko více a mají daleko větší schopnosti, a přesto jsou nesebevědomí, a naopak lidé, kteří toho umí málo a jsou sebevědomí. Sebevědomí a pokora je vztah jako yin a yang a jejich harmonie a zvládnutí se projevuje v základních vztazích k ostatním bytostem. Z pohledu vztahu k ostatním bytostem má psychika lidské bytosti dvě protikladné, ale vzájemně se doplňující složky. Složka vládnutí a ovládání, mužská složka, yang, a složka sloužení, ženská složka, yin. Jejich vzájemná kombinace vytváří čtyři varianty. Za prvé, ovládám, abych ovládal, což je nedostatek sebevědomí a pokory s důrazem na pokoru. Ovládám, abych sloužil, dostatek sebevědomí i pokory s důrazem na sebevědomí. Sloužím, abych ovládal, nedostatek a pokory s důrazem na sebevědomí, a sloužím, abych sloužil, dostatek sebevědomí i pokory s důrazem na pokoru. Určitě ty případy, které jsem vyjmenoval, znáte. Ovládám, abych ovládal, asi není nic zvláštního, jo, víme, všichni ti, co touží pomoci a co mají moc jako drogu. Takže tam asi není. Není jako pochybností. Také sloužím, abych sloužil, tak asi taky není k tomu potřeba žádného zvláštního výkladu. Pak jsou tam všem ty další věci. Další dvě složky. Nebo dvě varianty. Samozřejmě ještě jednu věc zdůraznit, ovládat a sloužit se dá jak činností, tak nečinností. K harmonickému životu by měly být obě složky dostatečně silné a vyvážené.
ovládám, abych sloužil, musím být sebevědomý, abych mohl ovládat a musím být pokorný, abych přitom dokázal sloužit. Typickým příkladem je výchova, kde v zájmu bezpečí a zdraví dětí či zvířat musím ovládat, abych jim mohl kvalitně sloužit. Pro výchovu je bohužel však i typický příklad mnoha rodičů a zejména matek, kdy slouží, aby mohli ovládat. Nedoporučuji to konkrétní matky sdělit, protože je reálný předpoklad, že se smrtelně urazí. Ale není málo žen a matek, které, ono se to i ve partnerských vztazích, že jo, samozřejmě, které prostě slouží a toho obklopí takovou sítí těch služeb, že ho prostě dokonale ovládí, že jo, mluví, klasická ukázka jsou ty takzvaný mamánci, nebo jak se tomu říká, kteří jsou natolik ovládáni, že nejstrašnější varianta je ta, když muž, který má dominantní matku, si vezme dominantní manželku. Tak ten se v tom plácá teda jako slušně, ten chudák chlapec. To jo. Sloužit se samozřejmě dá i předáváním poznání Kristus Buda. A je k tomu zapotřebí hodně sebevědomí i pokory. A není to jednoduchý. Ovládat se dá i předáváním poznání. Příklad mnoha rodičů a učitelů, kdy sebevědomí a pokora zcela nebo z části chybí. Nakonec systém ovládání předáváním poznání je klasická ukázka soudobých systémů, kdy se vlastně předáváním poznání nás dlouhodobě manipulují. Že? Ostatně můj pořad se jmenuje Všechno je jinak, protože to je systém, kterým jsme ovládáni. Ten Matrix nás ovládá tím, že nám předává specifické poznání. Poznání, které nás vede k vytváření si jakési představy o tom, jak tento svět vypadá a dokonce i nám vnucují své vize budoucnosti, aby se naše vize realizovaly. Ale oni to nejsou naše vize. To jsou nám manipulované vize. Takže předávání tohoto správného poznání je jeden z základních pilířů systému ovládání společnosti v současnosti. Mm-hmm. Tak, já myslím, že bychom mohli dát písničku. Dáme teda druhou písničku. Já jsem tam pustil s pomenutím takový film, který mi sem přišel, ale asi to nebylo úplně vhodné. Ale já nevím, co to bylo, takže... No ne, to je jenom takový nějaký video, který mi tady přišlo. Míro, mám tu ještě telefon, tak já ne před tou písničku jo, ještě vezmu telefon. Hezký večer, z tebe vysílání, prosím. Dobrý den, posluchač Ostrava. Já bych si chtěl zeptat, jestli by pan Zelenka nemohl vytvořit nějakou meditaci, která by rušila to, co dělá naše vláda. Protože ta se snaží pouze zrušit naše vysoké vibrace a tím snížit vlastně všechno, že? To nedělá jenom naše vláda, že? To nedělá jenom naše vláda, to dělají všichni. To jsou jenom loutky, že? Který to dostali povel, tak to dělají. Míro, co ty na to? Jo. Dobře, díky, nesla. Já obecně nemám rád žádosti typu, že bych měl udělat něco proti vládě, nebo tak. Vím, že jsem dostal na jednom semináři, jestli bych neudělal meditaci na odvolání Babiše z funkce předsedy vlády a podobně. Jo. Já si myslím, že taková meditace ani nelze udělat. Jo. A ještě bych upozornil samozřejmě, už jsem o tom tady také často mluvil, že já ty meditace nedělám. Jo. Já dostanu třeba námět a pak prostě, když mi nedají nápad, jak tu meditaci udělat, nebo neposílají mi tu meditaci přímo, nevedou mě, tak já ji prostě nemůžu udělat, protože já samozřejmě bych byl možná schopen si vymyslet meditaci, protože už jsem ji dělal hodně, ale já si myslím, že ty moje meditace se nedají s tím srovnat, s těmi meditacemi, kterou mi ty bytosti, nevím, jak je přesně pojmenovat, posílají. Jo.
Takže omlouvám se, meditaci na tohoto typu dělat nebudu, ale každý si může udělat meditaci na sebevědomí a pokoru. Když bude mít, protože takovou meditaci jsem udělal, a když si udělá meditaci na sebevědomí a pokoru, meditaci na harmonii yin a yang, tak už potom nemůže být ovládán. A když ji budeme dělat všichni, nemůžeme být ovládáni nikým. A kromě toho, jenom bych chtěl upozornit, to když teda musím zabrousit do té politiky, dělat si v současné době iluzi, že kdyby tam byl uvesla někdo jiný než Babiš, že by to bylo lepší, tak si myslím, že to skutečně iluze. Ano, to netvrdím, že tam nemůže být někdo lepší. Já myslím, aby to nebylo špatně pochopeno. Určitě si umím představit, že by tam byl někdo lepší. Ale ne z těch současných lidí z politiků, který by se tam mohli dostat. Jo. Nebo bylo by to přibližně stejný. Jo. Ale představa, že tam přijde Bartoš, Fiala, nebo Kalousek, nebo jak se jmenuje to? No to je jedno. Ta šéfka teďko té topky. Ne, ano, to prostě, Adamová, nebo jak se jmenuje. Adamová, no. Tak to jsou prostě, ať se na mě nikdo nezlobí, to je iluze. Jo. No, a kromě toho... Když si představíme, že jsou to loutky, a to jsme se shodli, že jsou, tak je jedno, která loutka tam bude. Pořád bude voděná někým, o kterém nic nevíte a který není volený, že? Takže vy si volíte loutky. Nemá smysl odstraňovat. Ale já si myslím, že některý z těch, který se jmenoval, takže by to bylo daleko horší. Ostatně ano. Už jsme měli čest si vyzkoušet vládu ODS a Kalouska, že jo? Takže... Ano. Samozřejmě. Tak jo. Ale říkám, abych se vrátil k tomu, pracujme na sobě. Jo? Nechtějme pořád jako... Je to stále, se opakují dokola a dokola. Žádný systém nemůže fungovat lépe, než jsou jeho jednotlivé prvky. My všichni jsme prvky toho systému. To zná představa, že tam přijde, tak umím si představit jednu variantu, ale ta vím, že je nerealizovatelná. Ta varianta by spočívala v tom, že přijde osvícený absolutista, který dostane absolutní moc. Ale pak by byla šance. Ale v tomto politickém systému si dělat iluzi, že když my lidi se nezměníme, a stejně by neměl šanci, on by měl šanci ten absolutista pracovat na tom, aby a to by nebylo lidi. Ze dne na den, aby se změnili lidi, aby dostali ano, poznání, ano. aby dostali úplně jinou výchovu. Protože jinak by to bylo tak, že vlastně proti těm lidem, kteří nemají to poznání, tak by se vlastně postavil ten absolutista, který by to myslel dobře. Nebo respektive postavili by se proti sobě tyto. A bylo by to pro mnohý ještě horší, protože v současné době... Oni by ho nakonec svrhli, samozřejmě, a velmi hrubě. Ano, protože ne. Takže to nemá cenu. Opravdu nemá smysl chtít po někom, aby svrhnul někoho, kdo domněně někoho ovládá. Ano, ne. Sám se nenechte ovládat všichni. Nenechte se prostě ovládat. Ano, v tom to je. A pak úplně ztratí moc ti, kteří vás ovládají. A ne chtít, aby někoho svrhnout, který vás ovládá. To je naprosto nesmyslný postup toto. Ano, správně to říkáš, Míro. Já nejsem žádný velký příznivec nikoho z těch, co tam jsou teda nahoře, ale jedný věcí věřím, že se opravdu teďko snaží a že dřou. Jestli dělají chyby, no tak dělají, no, ale já říkám, z té současné garnitury, která je v parlamentu, nevím o jediným, který by byl schopen to dělat lépe. Nebo lépe, výrazně lépe, jako možná, že v drobnostech, jo. Ale ona, ta opozice, nedělá nic jiného, než řve a nadává, jako protože jim nejde o nic jiného, než vyhrát příští volby. Přesně, ale vůbec jim nejde o to, aby se lidi měli líp, když to už je prostě evidentní. Když jsem to tady čet, že jo, ano, jak ano. Kalousek má doma 3 revolvery, že jo. Ano, představte si to možná tak, jestli to trochu jako zkusím graficky si představit. Zkuste si to představit, že současní loutkovodiči, to jsou ty, o kterých nic nevíte, kteří jsou schovaní někde tam vzadu, ale kteří vodí ty loutky, takže jsou v současné době tak trochu zmatený a sami neví vlastně co. A proto udělali to, že trošku ty provázky jaksi povolili. Ano,
A ty loutky současný, ti vaši různý vůdci, který jste si tam jakoby navolili, tak ty teď mají trochu víc prostor se pohybovat a dělat nějaké věci, které by za normální okolností vůbec nemohly. Takže mají trochu povoleno. A ono to, hned je to vidět prostě, že se něco děje, že se chovají trošku jinak, protože mají povolený ty provázky. Ale pokud to dopadne podle té špatné varianty, tak až se zase upevní tu moc, až to zase jakoby přejde, no tak ty provázky přitáhnou o to víc a pak už nebudou moc dělat vůbec nic a my zároveň tam na jiný loutky. A nebo tam dají jiný loutky, který už budou pevnější ještě uchopený. No, ale toto právě si musíme uvědomit a toto nesmíme připustit. Ano, my musíme prostě odhalit ty loutkovodiče a prostě vyhodit je tam odsud. Nemají loutkovodiči, tam nemají co dělat. No, a to je všechno. A díky tomu bychom mohli přejít k něčemu lepšímu. No, prosím. Ne, já jenom, že jsem teda optimista, já myslím, že už jako ty loutkovodiči opravdu to mají na dlouhých šňůrách povolaných, a nebo už tam ani některý nejsou. Jo. Ano. Ale ano. Je to můj optimistický pohled. Ale je to taková setrvačnost té loutky, že jo, dalo by se říct, ano, a ona ano. Pořád ještě se snaží. Ta neví, jo, neví, jestli náhodou, pořád jsou nervózní, neví, jestli náhodou někdo jiný nepřijde, se je nepřiváže jiný provázky a podobně, takže neví, no, takže tak se oni, chovají tak neutrálně. Měli to předtím jednoduchý, dostávali přesný ano. rozkazy, pokyny, že jo, a teďko najednou to nejde a teďko oni něco musí dělat o vlastní vůli a teď nevidí, jestli za to někdo nepožene k odpovědnosti. Předtím, když nad sebou měli ty loutkovodiče, viděli, že nemůže nikdo poznat k odpovědnosti. Ano, ano, přesně tak. No nic, to je krásný, dáme to. To je moc krásný toto si uvědomit a toto je veliký poznání a teď byste to měli všichni vidět, tohleto. To je to, co byste měli poznat. První inkarnace na zemi, Míro. Tam pouštím další písničku, no. Ano? Tak jedem. A další obrázek. Vyprávějí nám báje, jak prý se dostat do ráje. Jak prý to ale těžké bývá. Stále je to ta zážra, jak rozeznám zlo od dobra, uvidět, co se zatím skrývá. Je to už hrou dávnou. Vzpomínky jsou jen vizí zrádnou. Prázdnotě sám zůstává. Toužil se mít rychle vpřed, hledal jsem k tomu správný hled. Bylo mi jen krásné přání. A možná by byl lepší svět, až nebude co závidět. Bůh ví, snad není to jen zdání. Krásná je píseň mých snů. Tíží mě tíseň všedních dnů. Svět můj se zdá tak vzdálený. A co jsem vlastně zač,
čemu je mi smích a pláč, to poznání mě schází. Snažím se, abych pochopil, jaký to má smysl a jaký cíl, to do smudělých mě vchází. Znači je to už hrou dávno, vzpomínky jsou jen vizí zrádno. Prázdnotě sám zůstává. A tak dál prodírám se tmou vzpomínek na hru minulou. Paměť se vrátit brání. Marně tápu kdy a kde jsem žil, kdo a nebo co jsem byl, pod kterou nebeskou pání. Krásná je píseň mých snů, tíží mě tísem všedních dnů. Svět můj se zdá tak vzdálený. Však důvod, proč žít, proč žít. No, tento obrázek byl určitě pro vás jednoduchý. Vypadá to i podle počtu vašich odpovědí, které mi přišly. Ano, byla to, neřeknu. Tak jo. Míro, můžeš pokračovat dál, klidně. Teď máme ještě 20 minut do konce. Samozřejmě, teď by bylo výhodné, kdybyste případně psali, nebo ještě lépe volali na telefon, neboť máme právě těch 20 minut, co bychom mohli věnovat vám. Takže záleží na vás. Jinak, Míro, pokračuj. Pokud někdo zavolá, já to budu avizovat a samozřejmě tě budu se snažit nějak vhodně přerušit. Tak prosím. Ano. Takže podstatou lásky jako stavu mysli, vědomí, duše je láska k sobě. Naše vnímání světa, tedy toho takzvaného vše, rozdělujeme většinou nevědomně na dvě části. Na vnímání všeho, co je já, a vnímání všeho, co já není. Ačkoliv se to vzhledem k celá neporovnatelnému objemu informací zdá v podstatě nemožné, startuje vnímání nějaký letadlo. Tam startuje nějaký letadlo. No, to víš, to se stává civilizaci. Já myslím, že už nelítají prakticky, jako tam slyším hrozný hukot od letadla. Tak dobrý, Míro, pokračuj, promiň, jsem přerušil. Ačkoliv se to vzhledem ke zcela neporovnatelnému objemu informací zdá v podstatě nemožné, vnímání těchto dvou částí je téměř rovnocenné. Je potřeba si uvědomit, že jsou nemalé části dne, kdy fakticky vnímání vnímáme opět relativně jen sebe. Náš svět je tak jakoby rozdělen na dvě půlky. Na já a nejá. Když polovinu svého světa, tedy sebe, nemám rád, tak vypadá logicky, že těžko může být stavem mé mysli či vědomí láska. A to samozřejmě ještě lze s vysokou pravděpodobností předpokládat, že ten, kdo nemá rád sebe, i ve vnějším světě najde dost bytostí, ke kterým bude obtížně nalézat láskyplný vztah. V
poslední době dochází k závěru, že zejména vztah k sobě je tou základní brzdou otevírání srdeční čakry. No, případek to samozřejmě je věc, kterou máme ve svém osobním morfognetickém poli, které bylo vytvořeno, ty návyky té nelásky k sobě byly vytvářeny v minulých inkarnacích a není jednoduché tyto návyky, teda prostě toto osobní morfognetické pole jednoduše změnit. Zejména v té společnosti, která nám říká, že láska k sobě není nic zdravýho, že to je sebeláska, že to je narcismus. Mm-hmm. Míro, můžu vzít hovor? Ano, ano. Tak prosím, jste ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý večer, vážení posluchači, vážení přátelé, pane Hlávka, pane Zelenka, srdečně vás zdravím. Moc si vážím toho, co děláte, to prostě to vaše vysílání, já se potom můžu jenom podtrhnout, podepsat to, co děláte, je vlastně jakoby můj splněný dětský sen. Jo, jako malý kluk jsem si představoval, že tohle se jednou stane. Tohle prostě, tahle doba, že se to skutečně naplní a teď je to úplně kousíček před náma. Jo, já tady jakože fakt jsem úplně rozechvělý, protože nikdy jsem si, nebo třeba řekněme 5, 6, 7, 8 let zpátky, když jsem o tom snil, nepředstavoval, že k tomu fakt dojde, že jednou budu moc volat k vám a takhle se propojovat vlastně vědomě i s váma, s celou planetou a přírodou a tímhle využít ohromné příležitosti a podpořit nějakou vizi, nějakou fakt pozitivní vizi, kterou v sobě mám už od dětství a ono i díky vám se ta vize otvírá. A mně připadá, že máte dost mladý hlas. Můžete říct, kolik je vám, když takhle mluvíte? Jen tak, jestli 38 můžete... let. 38. Míro, já jsem ročník 81. Řekl by si 38, já bych typnul... Ne, vypadá ten hlas mladší. Vlastně mladší, ne. Tak 25 bych si typnul. No dobře, pořádku. Dobře. A ta moje vize, teda ty nejbližší kroky k tomu, co by se teď mohlo dít na planetě Zemi, je to, že vlastně do roku 2022, do té události, o které se hodně mluví, o tom slunečním záblesku, tak to, co se teď děje na planetě Zemi, tak to je příprava k tomu samozřejmě. Někdo si to uvědomuje vědomě, někdy je na to napojený, nacítěný. A nevím přesně, kde úplně začít, protože toho je tolik moc. A, tak já myslím, že už dojdete k nějaké otázce, nebo Míro, co myslíš? Jo. Takhle. Já si myslím, že už jako... No, ano, dávám teď otázku konkrétní. Vážení posluchači, přátelé, líbilo by se vám, kdybyste po roce 2022 zjistili, že naše planeta Země byla celou dobu, třeba i tisíce let v karanténě a teď padly ty okovité karantény a vy byste se mohli, tak jako dneska třeba nasednete do svého nového autíčka, jedete do Kauflandu, nasednout do létajícího talíře a odletět si prostě napříč galaxii na nějakou jinou planetu, kde jsou dinosauři. Chcete říct karanténou proti karanténě, ano? Když se tak nechal říct, jo? Současnou. Ne, tak jsem to nemyslel. Já jsem myslel to trochu zlehčil, ano. Pardon, já jsem hodně rozechvělý, protože mi velmi záleží na tom, co říkám. Jinak... Já s mou paní se hodně věnujeme tady těm spirituálním věcem a sledování toho vývoje na Zemi a jsme zakladateli projektu iAstro.cz, ale jakož máme dvě malé děti, tak hodně nestíháme a teď jsem moc rád, že došlo k tomu, že jsem si na chvilku našel čas sem zavolat za váma a takhle bych se chtěl k tomu připojit s tou nějakou vizí a v té vizi skutečně vím, že by mělo dojít k odemčení všech těch skrytých věcí, jako ARA 51, létající talíře a skutečně ta karanténa by se měla prostě prolomit i co se týče naší planety a naše planeta by měla vlastně, věřím tomu, pevně věřím tomu, že naše planeta má úkol rozářit celou naší galaxii.
Jo, že naše planeta Země je taková zaprášená popelka, která jenom čeká na to. Jo, Venus je vlastně taková, dá se říct, planeta, která úplně touží po tom, aby byla znovu oživena. Ona si umí povídat já do toho ze musím, Země. Já do toho musím vstoupit. Mně to nevadí, že tady takto hovoříte. Mnoho lidí zase bude křičet, že vám dávám příliš prostor někomu, kdo jako mluví tak, jak bych si asi představoval, nebo třeba Míra Zelenka, jak by si představoval. Tak já nevím, Míro, necháme prostor Tomášovi, že jste říkal, se jmenuje. Ještě k tomu nebo, můžu říct. Nebo už má položit otázku, Míro, řekni sám. Já nevím, jako co ještě, jak dlouho to bude ještě trvat. Já to tady ještě rád bych dokončil něco. Dobře, jo, takže... tak jenom poslední věc, na kterou jsem přišel, protože já jsem během svého života zažil několik tranzů a v tom posledním tranzu, kdy jsem si dával otázku, jak vypadá Bůh, tak jsem dospěl k tomu, že Bůh vypadá jako zlatá koule, jako zlatá baňka na vánočním stromečku. Takhle vypadá Bůh a vědomí, kde já jsem se dostal nejvíc v tom tranzu, že Bůh je zlatá koule a Bůh je dítě. Že vevnitř té zlaté koule je esence dítěte, a odtud pocházíme. Jo, a to už se stalo xkrát a teď jsme v další fázi toho, kdy se to stalo. A po tom roce 2022 očekávám, že to vědomí začne otvírat přes ty dimenze nebo spektra a všechno se naprosto revolučně změní. V tohle si moc přeju a věřím tomu. Jo. Tak to je tak všechno asi. A mějte se moc hezky, přátelé. A teď tady přišel náš synek Atrek, mám dva syny s mojí paní Martinkou, Atrea a Timotej, a to jsem vám chtěl zkázat a moc vám držím palce a když tak, kdyby bylo potřeba, tak mě najdete na projektu www.iastro.cz a chtěl bych hodně pomáhat, nebo ne, chtěl bych, chci pomáhat hodně lidem, co mají potíže s psychospirituální krizí, protože sám jsem se nechal dobrovolně na měsíc a půl zavřít do psychiatrické léčovny a Byl to jeden z mých nejlepších zážitků v životě. Byl jste měsíc mezi normálními lidmi izolovaný od těch ostatních, jo? Svým způsobem. A bylo to velmi, velmi přínosné. Všem to doporučuji, pokud se nudíte, není to problém. Tak to je asi tak všechno. Takže vážení přátelé, a Trejku, vydrž chviličku. Jenom poslední vzkaz. Pokud tedy si přejete představit vesmír a Boha, tak já jsem dospěl k závěru, že Bůh je zlatá baňka na stromečku. Dobře, a co to má přinést temnoty jako za poznatek? Prosím, pane Hlávka. Co to má přinést za poznatek, toto vaše, ten váš závěr? Že teďkom, jak se planeta bude... Co chceš říct do studia? Ne, tady, tak... Chci říct něco panovi Hlávkovi nebo Zelenkovi, tak něco řekně, už to ukončíme, ať nezdržujeme. Bohužel, asi já vím, že by to bylo hezký, ale... Dobře. Bohužel. Tak řekni, Atrejku, řekni ahojte, přátelé. Ahojte, přátelé. Tak ahoj, tak ahoj. A nashledanou, děkujeme. Ahoj, ahoj. Díky. Shledanou. Tak, děkujeme, děkujeme. A teď tu máme další telefon, tak já ještě vezmu další telefon a... A pak budeme, Míro, pak to dopovíš. Takže telefon, jste ve vysílání, hezký večer. Dobrý večer, já jsem, dovolal jsem se do svobodného vysílání. Ano, dovolal jste se do vysílání živého s panem Zelenkou, prosím. Já jsem váš jako pravidelný posluchač, obdivovatel a tak dál, s Mírou jsem se setkal, ale to je jako vedlejší. Já jsem to chtěl malinko zlehčit. Já bych řekl jenom takový slogan, jo, ze srandy, jo, vezmíme to, ano. Tak prosím. Můžu? No, tak prosím. Prosím? Říkám tak prosím, ano, řekněte to. Míra zná tu metodu správnou, jak se dát na cestu správnou. Na té cestě i starci mládnou, to je na mysli ne meditace, na omlečení a tak dále, no, a já bych to ještě dal. A ti ostatní jenom mávnou a mají za to, že věřím pohádkám. Jo, když tak. Mějte se hezky a dobrý večer. Naschledanou všem. Naschledanou, naschledanou. Tak, Míro, máme tady 7 minut. Pokud tomu něco chci říct, tak těm dvou telefonátům. No já jenom, že samozřejmě ta vize, já mám asi trošku odlišnou představu o Bohu, ale to co bychom si přáli všichni, že jo, já třeba jsem osobně přesvědčen, že se do toho vesmíru
v nějaké té lodičce kosmické podívám. Takže kdo by si to nepřál, že? A možná, tak, že někdy po smrti určitě, že? Ne, po smrti, já si chystám ještě v tomhle životě. Dobře. Tak ještě podotýkám, že v mém pojetí je láska k sobě lásku duše k egu, tedy tělu a mysli. Z toho důvodu se v poslední době zaměřuji při meditacích na srdeční čakru především na vztah k sobě a mimo jiné z toho důvodu jsem také inovoval meditaci na srdeční čakru. Láska není vztah k někomu nebo něčemu, láska je stav duše a proto, když se chci učit milovat, tak to neznamená učit se milovat něco nebo někoho, ale prostě učit se milovat. Lásku si lze představit jako energii zářící ze srdeční čakry všemi směry. Proto není možné úspěšně zablokovat proudění energie pouze jedním směrem, například určitému subjektu, ale lze pouze zablokovat proudění této energie jako takové, případně zmírnit celkové vyzařování této energie. Teď bych ještě tady zopakoval jednu věc, o které už jsem tady mluvil, a to jsou ty sektory jednotlivých čaker. Jednotlivé čakry mají své sektory. My máme různě otevřenou tu srdeční čakru, ale je důležité si uvědomit, že někdo má například zaměřenou otevřenost srdeční, změřenou teda otevřenost srdeční čakry na 85% a může to být i klidně nejvyšší hodnota že ze všech ostatních čaker, tak mu přesto může být doporučeno, popřípadně to i sám může cítit, že v daném čase je pro něj nejdůležitější pracovat na srdeční čakře, protože například sektor lásky k sobě může být pouze na 50%. Tato situace může být běžná například pro ženy matky, kdy vlivem mateřství sektor lásky k dětem a do určité míry příbuzným obecně k lidem někdy i výrazně narůstá, ale láska k sobě zůstává na nízkých hodnotách. Obdobná situace může rovněž nastávat při usilné práce na srdeční čakře a lásce, ale není vykonávána dostatečná práce na lásce k sobě. Jen upozorňuji v této souvislosti, že slovo práce v úsloví práce na sobě je nutno chápat trochu jinak, než jak je slovo práce běžně chápáno, tedy ne jako něco radostného, ale jakousi povinnost. Je potřeba to chápat právě jako něco radostného, ne pouze jako povinnost. Mm-hmm. Tak a ještě bych na závěr znovu chtěl připomenout, protože mohli posluchači přijít později, nebo chci to zdůraznit, že ta meditace na odvedení hmotných parazitů se je možno provádět každý den od 10 hodin, protože každá meditace, když se to účastní 100 lidí v republice, je vždycky přínos, ale zopakovat bychom ji měli znovu v sobotu ve 22 hodin 4. dubna a opět bych prosil, pokud můžete, upozorněte na to, co nejvíce lidí, čím více lidí se toho zúčastní, tím větší dostaneme podporu i teda z toho vesmíru a tím větší bude účinek. Takže si myslím, že by skutečně bylo dobré se na tohle soustředit. Není to z těch důvodů, že bych vnímal toho koronavira jako něco šíleného. Samozřejmě působí to úmrtí a nepříjemnosti a všichni víme, co se teď děje, že jo. Všichni by kdo nechce být uzavřen v tom systému, který teď nastal. Pomeňme teda, jestli je oprávněný nebo neoprávněný, prostě je. A čím dříve my vyřešíme nějakou toho koronavira, tím dříve se všechno to uvolnění, můžeme se vrátit k normálnímu běžnému životu a můžeme pracovat na sobě. A kromě toho, jak říkám, tím druhým efektem je, když se nám to tou meditací podaří výrazně ovlivnit, tak budou mít mnozí lidé, kteří v to nevěří, budou mít hmatatelný důkaz, že takové věci, jako je mentální ovlivňování reality, že prostě funguje a existuje. Mm-hmm.
jak to říkají indiáni, hovg. Hovg. No, hovg si udělal minutu a půl před koncem, nebo před 21. hodinou, ano. Což naprosto vyhovuje. A já tam pustím teda ještě takovou tu mantru, jak ten vždycky pouštím nakonec. Rozloučíme se s našimi posluchači a diváky. Bylo to možná chvilkama dneska takové neuspořádané, vznikaly tam takové trošku zvláštní to, no. Ale to se stává při živém vysílání, když prostě nastanou situace, které jsou nepředvídatelné. Takže asi tak. Není to vlastně připravený. Aspoň vidíte, tak že to tady máme naprosto na život. Prosím? A teď to vypadlo. Míro, neslyším tě, stále tě neslyším. Tak. Takže já se rozloučím. Nashledanou, dobrou noc. Protože jsem tě vůbec neslyšel teďko. Ano, teď úplně... tam totiž, já jsem taky neslyšel, byl trošku výpadek. On ještě dovolá, ale já už obrát nebudu, neboť už je konec pořadu. Tak jo, Míro, taky hezký večer a poslouchejte dál Svobodný vysílač a nezapomeňte na ty meditace. Jo, ať to 4. nebo ty jsi ještě říkal taky někdy jindy. Ten pátek zase je vždycky od těch 10 je ta meditace na posílení egregoru slovanství a pozitivní vize budoucnosti. To je, jak mluvím v té vizi 2020, tak kdo si to nemá ten dar si vizualizovat tu harmonii a lásku, tak může použít tuto meditaci. Dobře. Tak jo, mějte se moc a moc hezky. Dobrý večer. Já jsem lásky plný.